Tož vydaj, děvčico, tož co, prodala? Ale prodala. Ti Pražáci svěci si lakomí, že vajco za 7 korun je drahé. A ty jsi chtěla 7 korun. Tož, aj cestu nemuseli zaplatit, ne? Však mě to tak vždycky tatíček učívali. Tož neprodala, co? Ale prodala. Došel tam jeden pán za mnou, že jezdívají do strážnice. Aha. A že ať s ním jedu do Plzně, že tam prodám. A ty ses nebála, že by ti mohl aj něco třeba udělat? A prosím tě, a co? Leda tak ty vajca ukrást. Se na mě podívej, co by si na mě vzal? Tož nešponuj ňa, prodala. No, došla tam jedna paní, Edita se jmenovala, a ta říká, vy jste ze strážnice, že? Poznala jsem to podle kroja. A ona, že ať už neprodávám, že zavolá lidi ze souboru a ti, že všecko kupuju. A protože tak rádi jezdí do strážnice, tak jsem jich sem aj pozvala. No výborně. Jmenuju se Skanzen. Už se pojďme podívat, co si pro nás nachystali. Ne. Honzo, ožeň se, a já nemám žádný chutí, mně se nechce. Namluvil jsem si 4 najednou, každá nechtíla být mojí ženou. Já jsem všem 4 lásku sliboval, tak jsem je ulíkoval. Ale já se ženit nebudu, až mě bude 100 let, až mě zuby vypadají, nebudou mě bolet. Já se ženit nebudu, až mě bude 200, až mě zuby vypadají, a nosou ještě. Zelený pane, musla nesu, já bych se dala, celá se třesu. Já bych se dala, celá se třesu. Zelený pane, já chci jít duše, já vám dám nádakem, čapu a kuře. Já vám dám nádakem, Bude to stačit. kapnu a kuře.
Já mám radši Jaroše, dám ho do koše. Jsem tak moc zadá, jsem tu nejlepší chyba, takže mě jde od včerejška 60 roku. Všechny zuby mám v pořádku, jenže osm nemám, na tom nic nezáleží, proto já se přece dám. To se to tancuje, si